No, takhle si to vyvalovat. Vava viva, přátelé kamarádi. Dneska jsem si odskočil na server 1363. Jsem hladový jako vlk. Takže musím teďko najít něco k snědku, něco k pití. A doufám, že se tu semele nějaká zajímavost, kterou vám s radostí sestříhám. A jestliže se koukáte na tohle video, tak se nejspíš něco stalo. Protože kdyby se nic nestalo, tak to video nesestříhám. A nevydám a vy ho neuvidíte. Megafon. Vypadá, že budu muset kapra zlikvidovat. What? Jsem ho vykuchal a už je zelený, jo. No. Hold kapr zelená, časy nějaký, no. Jo. Takže ho vezmu jen tak pro případ, že bych našel ještě dvě vysílačky. Pojďte, pane, budeme si hrát. Jo. Tohle to zatím slupnu. Cože? Jak to? Počkej, radši si zežere ještě ten, ty vole. Luťák. No jo. No, jak to, že je ti zase blbě? Tak zkus zase uhlíčko. Jo, už tě zase blbě není, dobře. Oh my gosh. Co ti je, bráško? Tak já jsem taky nemocný. What? Ten kapr byl jako už hodně jako mradlavej, to jo. A ne furt tolik, aby si z toho zvracel. Oh shit. Oh my god. To nebude porod. Ty kráso. Co krok to? Odplivnutej kýbl. Takže do sebe narvu 37 multivitaminů. To jsem určitě chyt nějakou tasemnici z toho kapra. Ten se mi vyplatil teda. Hele, už to zmizlo? Aha. Tak to jsem se třikrát vyblil. A je to v pohodě, jo. Tam je ta hospoda, to jako asi poznám. Starý jar. Starý jarda, ano. To má je tu fakt nějaká... slabá. Pila, ano. Koukneme si na tomhle serveru. Si tu někdo postavil bejzičku? Moh by, no. Hele, je tam, ty vole. What? Třímístnej. Okej. Třímístnej prolomím za chviličku. No nic, jdeme odemykat. Tak o 600. Oho. 969. Dáme 911. Není zas tak daleko oproti tomu původnímu. Tak co pak hezkýho tady bude mít? No, něco maličko tu je.
1363 server, ano, ano. Je to, já zkusím na Discord teď hodit screen. Že by sem případně mohl někdo si zajít už a rozestavit bejzu. Vhodným by bylo tam hodit čtyřciferný zámek. A dát na něj kód 0911. Jo, já vždycky takhle budu dávat 911 kódy prostě. A kdo by sem pak přišel, tak by to mohl spolupracovat. Je to hodně na severu, teďkon jsem šel ze starého jaru nebo odkaď doleva, prostě je to taková ta dost známá pila tady nahoře. No a je dost možný, že už tu něco bude v momentě, kdy teď sledujete to video, protože to teďkon je neděle 8 večer a ten screen na Discord, který je v popisku, tam hážu teď. Videjko, než se střihám, zabere zhruba 2 dny. Takže buďte na Discordu, jestli týpci tam něco budou psát nebo ne. Ať jste ve střehu. A tak je možný, že se vrátí pan majitel a zase si to sebere zpátky a dá se tam 4 místný, kdo ví. Ale tamhle ovečka nebo co to vidím, jo? No tak to je super. Jste nemá místo u sebe nikde. Pořádně, na nic. Oh, ten megafon zatracený. Ale ovečku potřebuju. Ježiš, kolik jich tam je? Neboj, malička. No hurá, konečně, už ho bolí bříško. Jak asi ty ovečky reagujou, když prostě na ně takhle naběhnu? Běž tam, ano, tím směrem, taky ovečko. Tam tím směrem, ty taky. Už? Ne, ne, tam ne. Ne, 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 já vás chci dostat tam. Do bejsky. Jak bych je tam nasměroval, ty potvory? Takhle ano, šikovný ovečky. Šup, jdeme. Tudy ne, takhle dozadu. Šup. Obejdi ten posed. Šup tudy. Hop. A ne, to jdeš moc. Tudy jdeme. Pojď. Běž. Hoš. Honem. Tudy takhle. Běž. Rovně. Běžíme. Šup. Ty běž taky, chci vidět, jak vás pak zažeru do té bejzy, to bude teda jako zajímavý. Téměř nereálně si typuju. Šup. Běžte odsaď. Tak. Ne. Tady ne, tam. Tak, přidáme trošku. Tak, ty taky už můžeš přidat. Neboj holka. Ne, tam ne, tak ano. Přidej. Tudy ne. Tak. Šup. Víš. Nevotáčet. Tudy jdem. Tak, takhle do strany. Půjdeme po cestě, holky. Tady ne, jdete blbě. Tam, na cestu. Víš? Hodný, holky. Ach, na toho zombíka, jo? Tady, taky na cestu, prosím. To je zmetek, on mi je odehnal. Takže musím vymlátit zombíky ještě. Vytržte děvčata, hned jsem u vás. Vytržte. Jenom se nevracejte.
Tak děvčata, pokračujem. Po silnici, vyšte. No to je krása. Víte, jak jste šikovní. Ještě jdeme, ještě. Ještě pokračujem. Běž, nebo ti utečou. Macha. Tak. Ježiš, kam to lezeš? Nechoď. Takhle, jak jsi to tu natrénoval, tak projdeš i tady do té velké brány, šup. Taky běž. Už tam budem. No, to vypadá, že bych je tam fakt mohl zahnat. Holky, otočíme se a tam jak je ta... jak jsou ty vrata otevřený? Jo? Ne. Prosím. Ne. Málem se vám to povedlo, tak další pokus. A teď to stočte doprava, děvčata. Prosím, zpátky tou dírou. Ne. Špatný směr. Zpátky. Zatoč. Zpátky, prosím. Ježíš, to jsem nechtěl. Úplně špatně. Zpátky. Ty vole, že by tam opravdu všechny tři nasoukal. Opět zpátky. Doprava. Vraťte se. Zpátky, prosím. Mrchy. Já se z vás zvencnu. Vy jste to asi furt nepochopili, co? Třeba mi ten zombík pomůže tam nahnat. Doleva. Běž. Už je jedna, už tam vlezla. Neboj. Ještě bych ji mohl zkusit zavřít do toho stanu. Ze stanu neuteče. Jo, takhle, ty jdeš nahoru, jo. Tak jo, no, tak běž nahoru. Já se jdu kouknout, co tady vyvádějí ty zombíci. Chuděra. Tady Tomáš, kdybys mě poslouchala, vběhla tady do bezpečí. Třeba vy jste mi vystřelili na střechu, jo. Aha. OK, tak tam odsatí nedostanu, dobře. Tak. Šikovná. Dobře, teď ji tam potřebuji otevřít. Doufat, že neuteče tamta. Čelem zad. Tak ty bys chtěla ven? Zpátky. Čup. Zatoč tam, prosím. No do prdele. To je svině. Už mi utekla. Ty vole. Tohle jsme si nedomluvili. Tak uvidíme, jak mi pomůžou zombíci tentokrát. Vlachne, prosím, že podržce. Nech tu moji ovci. Tady se nedá svítit, no. Tady. Kolegyně to má spočítaný. A
akorát vás odháň. Běž, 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 běž. Běž za ní, běž za ní. No vidíš. Bohužel musíš padnout jako oběť. Hleda, že by ses tam ještě snažila dostat. Jen běž, já ti pak otevřu. No. Ne, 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 ne. Otevřu ti, neboj. Vidíš, jsi tam mohla bejt. Neposlušnost se trestá tímto způsobem. Teď tě hezky s ním. Jo, jo, jo. Ole, to vypadá, že byl teď restart. Doufám, že ovečka Sean tam zůstala. Někam se schovala, určitě je tady někde. Někde tu určitě je. Kam se schovala holka jedna? Tak já jí tady udělám místo na odpočinek. Aby se měla kde natáhnout. Něco k jídlu. Aby měla co papat. Něco na hraní. Arkostí. Možná chodí po střeše. Ale tak je možný, že jí restart serveru totálně rozšmelcoval na paštiku. V podstatě, kdybych vzal ty vnitřnosti, kosti a tu kůži, tak si ji můžu znova sestavit. Tak dobrou noc, ovečko Šone. Byla jsi mým věrným kamarádem. Dobrou noc. Tak jo, přátelé, mějte se fanfárově. Komu se líbilo tady to videjko, nech dá like. Komu se nelíbilo, může dát dislike, pochopitelně. A jestli chcete víc takovýhle pohádek, dejte odběr, ať vám žádná neuteče. Pa, pa.